Tak jo, rozbalovacích videí je spousta, ale já tady mám jedno ne úplně typický, protože se jedná o nejvýkonnější, nebo spíš největší Hyros světlo. Je to RGB2 Pro 120. 90 je taky určitě plno, ale těch 120 si myslím, že tolik nebude. Pěkný nápisy. Tady nám ještě teda říkají něco o tom, že se jedná o mezinárodní edici. Tak jo, já jdu rozdělat krabici. Jsem sám zvědavý, co se v ní bude nacházet. Takže v té jedné velké krabici je další velká krabice, takže si myslím, že to vydrží docela dost, co se týče nějakého převozu. Jo, něco tam je. Tak další část je s obsahem krabice. Přímě mě překvapilo, jak samotné světlo nebo těleso je těžký. Zajímavý údaje. Zajímavý detail. Tak jo, každýho asi stejně zajímá nejvíc, jak to svítí. Ale ten obsah balení třeba, nebo s nějakýma údajema toho zdroje, to asi každý úplně třeba neukazuje. Údajně má být teda největší rozdíl v těch zdrojích. Tak co se týče intenzity, tak je prostě extrémní. Skoro bych řekl, že mi to vypálilo oči, když jsem to pustil. Tak jo, rozbalovacích videí je spousta, ale já tady mám jedno ne úplně typický, protože se jedná o nejvýkonnější, nebo spíš největší Hyros světlo. Je to RGB2 Pro 120. 90 je taky určitě plno, ale těch 120 si myslím, že tolik nebude. Pěkný nápisy. Tady nám ještě teda říkají něco o tom, že se jedná o mezinárodní edici. Tak jo, já jdu rozdělat krabici. Jsem sám zvědavý, co se v ní bude nacházet.